A v kritice vládní koalice prostě musíme pokračovat, protože to, co předvádí údajně pravicové konzervativní vláda, to je prostě komedie. Všechny státy Evropské unie, tedy i tato údajně pravicová konzervativní vláda Petra Fialy, se prý dohodly na tom, že do budoucna bude muset být ve vedení společností obchodovaných na burze 40% žen. Ano, konzervativní vláda Petra Fialy, cenzora Alháře, odsouhlasila kvóty na ženy ve vysokých firmních funkcích. Neskutečný. Oni si prostě ti demenky neuvědomují, že od doby, kdy tyto kvóty budou platné, bude úplně každá žena ve funkci sledována optikou neschopného jedince, kterého na pozici nevynesly schopnosti, ale kvóty. V mnoha odvětvích podle mě také hrozí, že nebude kde ty ženy brát a v těch funkcích, v oborech, kam ženy ani vůbec nemíří, budou do vysokých pozic uměl dosazovány třeba u glízečky. No zkuste sehnat dost schopných žen například v oblasti tvorby počítačových her, či celkově v odvětví IT nebo v technologických oborech. To prostě není jen tak nějaký blbý návrh, to je prostě brutální píčovina, násobená hovaginou, krát hloupost v závorce to celé na tředí. To je vizitka největších chliptargých pokrokářských dementů, kteří by ale chtěli řídit život a podnikání vás všech. Je to hlavně v přímém souladu s Velkým resetem, jehož další úroveň budou kvóty na postižené černochy a členy LGBT komunit všeho druhu. Tak se těšme, protože vláda Petra Fiali je tak konzervativní, že krom brutální cenzury protlačí i ty nejvlhčí sny vouk progresivních kreténů. A další vyznamenání české vlády. Markéta Pekarová Adamová odjela na tajné jednání o plynu do Spojených Arabských Emirátů. Doplním, že v Emirátech je ilegální jiná než heterosexuální orientace. Muslimské Emiráty za homosexualitu trestají smrtí, bičováním, chemickou kastrací, deportací, popravami přímo na ulici, nuceným análním vyšetřením a podobnými ryze pokrokovými věcmi. Přísně zakázané je mezi muslimy šířit jakékoliv náboženství, ale opačným směrem zákazy neplatí. Zakazuje se konvertovat od islámu k jakémukoliv jinému náboženství. Velké množství šířských muslimů i jiných věřících bylo násilně či nuceně deportováno. I přesto všechno se jedná o jednu z nejliberálnějších zemí v oblasti. Paradox, co? A právě tahle oblast nám možná pomůže dodávat plyn, který nám bude chybět, až servilně odsouhlasíme zničení naší ekonomiky a průmyslu embargo na ruský plyn. Emiráty část plynu odebírají z Kataru, který je slavný například tím, že stavebnictví nad vodou drží státem podporované moderní otroctví na lidech ze sousedních chudších států. A právě od těchto zemí my chceme odebírat plyn a právě Pekarová za nimi jezdí o dodávkách plynu tajně vyjednávat. Třeba dostaneme slevu za jí arabské tetování na ruce, protože podle vlastních slov se jí toto písmo líbí.